Vážení přátelé, ahoj. V dnešním videu bych vám chtěl říct něco o místně zakotveném vzdělávání, což je téma, kolem kterého se točí můj doktorát. Čeho bych chtěl dosáhnout je, že se dozvíte, co vlastně je místně zakotvené vzdělávání, a za druhé bych vám chtěl ukázat taky nějaké příklady z praxe. Pojďme na to. Zkusme začít tím, že si vy sami představíte, jak vlastně taková škola, kde se učí místně zakotvené vzdělávání, jak to tam vlastně vypadá. Dejme si na to třeba 10 vteřin. Kdo potřebuje víc času, klidně si to pauzněte. Já vám ale teď zkusím říct něco o tom, co vlastně říkají odborníci o místně zakotveném vzdělávání. S trochou nadsázky jde říct, že místně zakotvené vzdělávání vychází z Jana Amose Komenského a ten, stejně jako místně zakotvené vzdělávání, říká, že je trochu nešikovné, že školní svět se svým fungováním, se svými tématy, se svými osnovami a tak vůbec trochu se vším je vlastně takový paralelní svět, který je vlastně velmi ostře ohraničen od světa venku nebo od světa, řekněme, normálního. S tím souvisí vlastně i to, že MZV kritizuje situaci, ve které spousta žáků shledává hodně témat a činností a vůbec času stráveného ve škole jako irelevantní a nezajímavý. S tím souvisí i téma jejich motivace nebo demotivace, čehož si můžeme všimnout hlavně s přibývajícím věkem studentů, že jejich motivace klesá strmě. Poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, je to, že pojďme přemýšlet nad tím, jaké kompetence si žáci z toho našeho vzdělávání tradičně odnášejí. A mluvím tím ano o tom nám dobře známému příkladu 1620 bitva na Bílé hoře. Jak si místně zakotvené vzdělávání představuje, že bychom reagovali nebo nějak vylepšovali tu situaci ve školství? Těch věcí je hned několik. Například MZV radí učitelům, aby ta témata, která představují žákům, aby byla pokud možno co nejvíc reálná, aby si jich co nejvíc nějak dotýkali a aby vlastně jim byly blízké z jejich dobře známého prostředí. To stavění těch témat MZV doporučuje, aby vlastně začínalo v bezprostředním okolí, jako je okolí školy, domov, rodina a samozřejmě s přibývajícím nebo rostoucím věkem tak to rozšiřovat na nějaký region, planetu, ale abychom právě budovali ta témata od bližších, jednoduchých a vždycky tam nezapomínali budovat prostě nějaký způsob, jak těm studentům tu věc přiblížit co nejvíc. Pokud mluvíme o tom okolí bezprostředním, tak se nejedná jen o okolí fyzické, například přírodní nebo jakékoliv jiné, ale taky o prostředí sociální. Co se tím rozumí, je, že bychom měli nějak reflektovat místní kontexty vlastně toho, v jakém prostředí ti žáci žijí, jaké typy životů vlastně oni žijí a jaké jsou třeba potřeby té dané, říkáme, komunity nebo toho daného města nebo toho daného regionu. A další námět je, abychom za pomocí a skrze budování nějakých partnerství, tak aby se ta škola vlastně a jejich prostřednictvím samotní žáci nějak podíleli na nějakých řešeních té situace. Nemusí to být řešení zásadní a velká, ale aby zkrátka ti žáci nebo studenti měli možnost dělat něco, co má nějaký dopad.
a aby se podíleli na nějakých reálných problémech, na nějakých reálných situacích. S tím souvisí vlastně i to, že ve školním a vzdělávacím procesu by mělo být místo vlastně nejen pro učebny, ale i pro práci venku, pro nějakou práci v terénu nebo práci s lidmi zvenčí. To už potom souvisí s těmi nástroji, jaké MZV doporučuje, abychom používali, což jsou nějaká například projektová výuka, zasazování hodně praktických zkušeností a zasazování badatelské výuky, čili aby si ty děti nebo ti studenti vlastně sami přicházeli skrze svoje vlastní zapojení a svoje přemýšlení a svou činnost, aby si budovali ty vědomosti. Další věc, která s tím opět souvisí, je, že pokud ty školní projekty nějak opravdu reálně zasahují do chodu té obce nebo města, nebo zasahují do krajiny nebo do okolí školy, tak je jistá naděje, že vlastně ti studenti si vybudují nějaký vztah k tomu městu. A že například v budoucnosti se budou ochotní podílet na jeho kvalitní správě. Samozřejmě, co se týká těch cílů, tak co se týče místně zakotveného vzdělávání, tak ty cíle jsou vlastně jasné zaměření na studenta, na jeho potřeby a na to, aby rozvoj studenta, ale tak i vlastně celé společnosti, tak byl nějak udržitelný. A to se týká vlastně celé plejády oblastí, ať už ekonomicky udržitelný, ekologicky udržitelný nebo sociálně udržitelný nebo spravedlivý. No, zkusme teďka navázat na to cvičení z začátku a potom, co jsme třeba si tady prošli nějaké základní charakteristiky, tak zkuste si, prosím, znovu vzít těch 10 vteřin a znovu si teda představit, jak by to místně zakotvené učení nebo vzdělávání mohlo vypadat. Pokud máte nějaké představy nebo nemáte, nebo je vám třeba něco nejasné, tak tady ještě nabízím nějaký jiný úhel pohledu. Na to se můžete podívat sami, nebudu to detailně procházet. Je to vlastně takové desatero místně zakotveného vzdělávání o 12 bodech. A třeba vám to potom pomůže si nějaké věci ujasnit. Já se zkusím ty věci ujasnit ještě jiným způsobem, a to, že bych vám ukázal ty příklady, které jsem na začátku sliboval. Jako příklad mi poslouží školní projekt z jedné základní školy na Broumovsku. Tenhle projekt koordinuje Středisko environmentální výchovy Sever. A vlastně v tom školním projektu velká část výuky se vlastně po celý rok točí kolem tady té pamětní desky, kterou tady máte na obrázku, která vlastně odkazuje na vznik naší vlasti a odkazuje tady na památku a činy živých i pohřbených synů. První věc, která je na tom zajímavá, že vlastně ta škola se podílí na samotném restaurování toho pomníku jako takového. Ten pomník se nachází na nějaké návsi a vlastně ta práce na restauraci toho pomníku probíhá v součinnosti a nějaké spolupráci s tou místní samosprávou, s místními úřady. Což je vlastně super zkušenost, zejména do občanky. Další věc, které se vlastně v té škole věnují, je samotný obsah té desky pamětní a vlastně v tom vyučování pracují s tím obsahem hlavně v dějepise, kde se vlastně věnují tomu, proč některá jména tam jsou, proč jiná tam třeba nejsou a vlastně přemýšlí nad konkrétními historickými událostmi v jejich obci, vlastně na pozadí
těch velkých historických událostí ve světě, což je tady třeba konkrétně první světová válka a proč někteří Češi bojovali za Rakousko-Uhersko, proč někteří neradi bojovali a tak dále. Další zajímavý prvek je vlastně, že spousta těch dětí tam nachází své předky, ať už na té samotné pamětní desce, anebo v nějakých dalších historických materiálech, což je vlastně velice zajímavé, že oni se spojili s místním muzeem, s místními spolky historiků a vlastně ty děti se potom můžou podívat na konkrétní primární zdroje, čili nějaké fotografie, dopisy z fronty, dobový tisk a další, což je vlastně velice zajímavé například pro mediální výchovu, ale zase pro tu historii, pro občanku a další. Vlastně ty děti tam vytváří potom nějaké další projekty, které potom jdou na veřejnost. Samozřejmě ne pro každého je potom to, aby se takhle věnoval celý rok nějaké dějepisné činnosti, jiní se zase raději věnují tomu restaurování toho pomníku jako takového, což můžeme vidět tady na tom obrázku vpravo. Tam jsou vlastně činnosti zaměřené jakoby nějakým inženýrským směrem, nebo je tam taky spousta manuální práce, řemeslné práce, anebo nějaké, řekněme, esteticko okrašlovací práce. No, čili vlastně, že oni se starají jako škola o nějaké znovu obnovení celého toho náměstíčka nebo návsi, kde vlastně potom i vysazují nějaké květiny, starají se o ně a tak dále. A co mně vlastně přijde super, je, že každý z těch dětí si tam vlastně najde nějaký svůj způsob seberealizace. Je tam, jak už jsem říkal, hodně spolupráce s institucemi, s úřady, s různými odborníky a navíc všechno vlastně to, co oni se tam naučí na pozadí tady těchto projektů. Jo, samozřejmě tam pořád matematika, fyzika, třeba při těch, jak už jsem říkal, inženýrsky orientovaných pracech. A vlastně, ať tam dělají cokoliv, tak vlastně je tam vždycky nějaký prožitek a s těmi informacemi, které oni vlastně nějak oni musí je nějak zpracovávat, dávat je do souvislostí a musí z nich vlastně být nějaký výstup. A je to nějaká reálná zkušenost. Pak jsem tady vlastně přidal zkušenost paní ředitelky, to si můžete když tak zastavit a přečíst, je to relativně zajímavý. A jenom závěrem bych teda chtěl říct, že samozřejmě v reálu v těch školách vlastně se to místně zakotvené vzdělávání realizuje postupně. Čili vlastně, že nejdřív zapojujeme nějaké malé prvky, třeba typicky jsou to projekty do normální výuky, až vlastně s časem a s nějakými zkušenostmi, pokud se to osvědčí, tak vlastně můžeme to místně zakotvené vzdělávání integrovat vlastně do celého fungování školy. Až vlastně ve všech oblastech fungování té školy. Poslední věc, mám tady ještě jeden projekt, který se jmenuje Školní les. Času už je málo, takže si to jenom, když budete chtít, zastavte a prostudujte. A poslední věc, tady máme ještě jedno video, to se dá taky najít na YouTube, Active Citizens, program Člověka v tísni. Takže vám děkuji za pozornost. Doufám, že jsem vám trošku dokázal nastínit, co je místně zakotvené vzdělávání a že se vám třeba líbily i nějaké ty příklady. Kdyby vás to někoho zajímalo, tak i tady dávám svůj e-mail. Takže díky moc a mějte se fajn. Ahoj.